Ahoj, Google Edu Group Česká republika, jinak také GECČR, je společenství učitelů, kteří rádi používají Google aplikace ve škole při výuce. Já jsem Lenka z Kladna a ještě tu mám Pavla, Petru, Hanku, Slávka, Miloše a Pavlínu, kteří vám teď ukáží, k čemu Google dokumenty používají ve škole oni. Tak ahoj, já jsem Pavel z Brna a rád bych vám teď popovídal o tom, jak se dá využívat disk Google namísto takové té obligátní flešky, na kterou jsme všichni zvyklí. Zeptám se hned na začátek, ztratili jste někdy vaši flešku? Já si myslím, že to potkalo jednou každého z nás, mě dokonce víckrát a vždycky jsem o ta data definitivně přišel. Takže zhruba před rokem jsem přešel na nějaká online úložiště a začal jsem si svá data ukládat na Google disku. Co to pro mě znamená? Že vlastně kdykoliv mi zhavaruje počítač, nedej bože, tak se mi ta data bez problému obnoví z té zálohy. V podstatě já už teď neřeším, jestli ta data mám ve škole nebo jestli mám v práci. Používám Google disk a ta data putují se mnou. Tam, kde se přihlásím, tam mám přístup ke svým souborům, ke svým pracovním věcem, k písemkám a podobně. Druhé takové bezvadné využití toho disku je vlastně v tom, že když pracuji s dětmi, tak klasická hodina trvá 45 minut a běžně se mi stávalo, že děti se tak strašně zabrali do té práce, že po zvonění najednou zjistili, že by si to rádi vzali domů, teď hledají nějaký ten flash disk, nebo si to posílají s mailem a vůbec to nestíhali. Takže i pro takovouhle situaci je ten Google disk výborné řešení, protože děti si nějakou práci rozpracují ve škole, může zazvonit, oni pouze zavřou prohlížeč a k té práci se připojí opět z domu. A já ten disk v podstatě používám na veškeré soubory, které mám. Funguje to tak, že si v počítači vytvoříte složku, tu složku synchronizujete navzájem mezi všemi zařízeními, které používáte. Já mám jednu takovou složku a Google disk vlastně nainstalovanou v práci, v kabinetě, na svém domácím počítači, v učebně a funguje to prakticky tak, že třeba si ve škole vypracuju nějakou písemku, přijdu domů, tam si tu písemku dodělám z toho Google disku. Potom se vrátím do školy, přihlásím se na svůj školní počítač a veškeré změny se mi tam automaticky synchronizují. Takhle to probíhá, prostě nějaká složka v počítači. Vůbec nezáleží na tom, jaký používáte operační systém. No a když potom mám všechno hotové, tak jdu třeba do učebny, tam se mi opět natáhne ta aktuální verze a já ji jednoduše pošlu na tiskárnu, vytisknu a tak dál. Máte celkem k dispozici na tom disku 5 GB, což je opravdu dost. To tím místem se vyloženě nějak šetřit nemusí a jste všude online. K těm diskům můžete samozřejmě přistupovat i v místech, kde nemáte nainstalovaný ten Google disk, stačí se pouze přihlásit do vašeho Google účtu. Takhle mám tady na sdílení obrazovku, jak to vypadá. Uvidíte strukturu těch souborů seřazených podle třeba nějakých i složek nově. Můžete si je třídit podle vlastníka, podle data, kdy byly změněny. A ve chvíli, kdy ten soubor potřebujete, tak si na něj kliknete, tak třeba podobně jako na e-mail. A můžete ho dokonce editovat online nebo sdílet s ostatními kolegy. A právě od té možnosti spolupráce vám popovídá moje kolegyně Petra Boháčková. Děkuji. Tak, dobrý večer. Já zdravím všechny, kteří se na nás dívají. Já jsem Petra, jsem z Prahy a ráda bych vám ukázala, jak používám dokumenty Google ve výuce. Protože dokumenty Google umožňují to, že může používat několik lidí najednou a upravovat je teda velmi vhodné použít je pro skupinovou práci.
častou výtku, že googlovské dokumenty nejsou příliš vzhledově pěkné, já obcházím tím, že vybírám některou ze šablon. Abyste si mohli udělat představu o tom vzhledu a o tom využití Google dokumentů, ukážu vám teď několik příkladů. Prvním příkladem je využití Google dokumentu se šablonou, která se jmenuje Noviny. Tento dokument jsme tvořili se žáky 9. ročníku v hodině angličtiny. Žáci měli vytvořit nějakou zprávu o důležité události v dějinách našeho státu. Žáci pracovali ve skupinách po třech, k čemuž ostatně vybízí už i to samotné rozložení toho dokumentu. Jak vidíte, tady tři sloupce, takže každý z těch žáků si vzal jeden sloupec, který potom upravoval. Druhým příkladem je využití stejné šablony a opět je to hodina angličtiny, ale tentokrát v 6. ročníku, kdy žáci psali zprávu o tom, o jejich denním režimu a hotové dokumenty jsme pak jednoduše odkazem nazdíleli v našem projektu, který máme s americkou školou. Třetím příkladem je použití Google dokumentu, tentokrát bez šablony, takže tady máte srovnání, ve kterém žáci nejprve v prvním sloupečku tady psali otázky, které by se chtěli zeptat svého kamaráda právě v té americké škole. A pak v druhém sloupečku vždycky spolužákovi opravoval ty otázky. V prvních dvou ukázkách jsem využila k hodnocení práce, také možnosti komentářů, které vidíte tady vpravo nahoře. Žáci pak na ty komentáře a na to moje hodnocení zase mohli v těchto komentářích reagovat. Tak, jak se žáci k dokumentům dostanou, to je poměrně jednoduché, vůbec nemusí mít na Google účet. Stačí, když učitel nasdílí, dokument připraví a pak ho odkazem nasdílí třeba na svých stránkách a na webových stránkách nebo na webových stránkách školy a povolí žákům editování dokumentu. Tak to je za mě asi všechno. Já předávám slovo Hance, která vám řekne něco o tom, jak využívá ve výuce prezentace Google. Tak dobrý večer, já vás zdravím, já jsem Hanka ze Stráže u Tachova a jak jste slyšeli, měla bych vám ukázat něco o tom, jak my používáme ve výuce prezentace. Já si vám dovolím ukázat prezentaci, kterou jsme vytvářeli se žáky 4. a 5. ročníku. Tato prezentace se jmenuje Náš atlas zvířat. A děti měly poměrně jednoduché zadání, během kterého měly ke zvolenému živočichovi vyhledat některé důležité informace, uvést zajímavost, vložit do prezentace obrázek a uvést zdroj tohoto obrázku. Jak vidíte, stránky jsou poměrně přehledné, jednoduché, a děti se s tím vypořádaly poměrně snadno, protože už tady předtím měli nějaký úvod do prezentací. A jaká je taková hlavní výhoda prezentací vytvářených pomocí Google? Je to celkem jednoduché. Děti pracují všechny najednou na jedné společné prezentaci. Mohou pracovat vlastně nejen ve škole, ale jak už říkali Pavel a Petra, mohou pracovat z domova, protože jim k tomu v podstatě stačí jenom odkaz. A když práci nestihnou ve škole dokončit, není třeba, aby si posílali rozdělanou práci. Nejsou nijak vázaní na nainstalovaný software, protože prostě jim stačí pouze prohlížet. A výsledek, vytvořenou prezentaci, lze přímo rovnou vlastně z vygenerovaného kódu publikovat zase na školních stránkách nebo na jakémkoliv jiném webu. A teď by měl o formulářích pohovořit Slávek. Předávám slovo Slávku. Tak, dobrý večer. Tady Slávek Hora, momentálně
splané nad ložnicí a já jsem si připravil takový krátký vstup o formulářích. Já vám to nazdílím, takže chviličku. Tak, už se nám, prezentace by se nám měla sdílet. My jsme začali pracovat s použitím formulářů, které jsou dostupné v Google dokumentech. Tyhle ty formuláře se velmi jednoduše připraví. Učitel si připraví vlastně formou testu, ankety, ukážeme si, kam to ještě využít. Žáci pak jednoduše tento formulář vyplní v hodině, pokud mají dispozici počítač, mohou vyplňovat i doma, pokud dostanou úkol a odkaz do týdenního plánu, kam sdílíme odkaz, žáci na něj kliknou, dostanou se tady k tomuhle formuláři. Když žáci odpovídají, tak vidíte tady v tabulce časovou značku, vidíte tady i zpětnou vazbu z francouzské revoluce, kterou jsme teď nedávno dodělali. Učitel vidí, kdy žák odevzdal, může jednoduše uzavřít formulář pro další odpovědi, třeba v čase, na kterém se si žáky dohodnou. Konečně taky přečte odpovědi po svých žácích. No a potom, když jde o test, může nasadit vyhodnocovací skript třeba Flubaru, ale o tom zase někdy jindy, to je moc věcí najednou. Kdy se tyto dokumenty dají využít, kdy se formulář dá využít, tak využíváme třeba při odevzdání domácích úkolů. Jak už bylo naznačeno, tak se přes tyto formuláře dá testovat. Dá se vytvořit jednoduchá zpětná vazba z probírané látky, viděli jste francouzskou revoluci. Dá se také vytvořit anketa, třeba kam pojedeme na výlet, taky jsme zkoušeli. A určitě vás napadne další použití ve výuce. Výhodou je jednoduchost na přípravu, rychlost na sdílení, přečtete všechny odpovědi a určitě výhodou je i bezplatný software. Takže to je ode mě všechno a já předávám slovo Milošovi na Slovensko. No ja ďakujem veľmi pekne. Takže príjemný dobrý večer prajem. Moje meno je Miloš, pôsobím na základnej škole v Bratislave. Ja som si na dnes pre vás pripravil úplne fantastickú, veľmi elegantnú, hlavne efektívnu pre nás učiteľov a popri tom stále vynikajúce jednoduchú súčasť Google Disku, ktorú ja osobne používam ako online písomku pre svojich žiakov. A čo je na tom úplne najviac skvelé, tak je to vlastne online písomka, ktorá sa opraví úplne sama. A tým pádom pre nás ako učiteľov odpadne obrovské množstvo papírov, ktoré si musíme nosiť zo školy domov. Nebude problém už s trávením obrovského počtu hodín s červeným perom v ruke nad opravami týchto papírových písomiek. Na v podstate v písomke pôjde o to, o čo má svoju analýzu daného skúmaného javu. Ja by som sa chcel v prvom rade poďakovať kolegovi Slávkovi, ktorý nám načrtol túto problematiku tvorby dotazníkov. A ako všetci vieme, v dotazníku ide o veľmi rýchle, veľmi jednoduché získanie spätnej väzby. My budeme predpokladať, že nejaký takýto dotazníček sme si už vytvorili. Takisto Google umožňuje vyriešiť problém zdieľania toho nášho dotazníka, ktorý môžeme nazývať teraz už vlastne pre nás pedagogov ako online písomku. Takže Google umožňuje zdieľať túto písomku úplne jednoducho. Máme na výber z dvoch možností. Buď si skopírujeme odkaz prostredníctvom nejakej sociálnej siete, napríklad Google+, alebo nejakej osobnej stránky, na ktorej máme prístup nielen my ako učitelia, ale samozrejme aj žiaci. Vieme tento odkaz posunúť deťom priamo na pracovné stanice, či už v škole, alebo doma. Druhou možnosťou je tento formulár, alebo túto online písomku dopraviť deťom na ich mailové adresy, ktoré by sme mali poznať. Tu sa pozeráme na prostredie, ktoré nám ponúka tento formulár pri opätovnom návrate.
Ako náhle my tou cestičkou, kterou Slávek načrtol, vytvoríme nějakou tu svou písomku, tak keď se chceme znova do něj dostat, už nás nehodí to toho editovacího prostředí, ale zobrazí nám takovou velmi jednoduchou prehľadnú tabulku, která se podobá na prostředí, na které jsme zvyknutí z našich počítačů, či už je to Calc alebo Excel. Výhodou tohto celého je, že Google z toho formuláru do prvého riadku skopíruje všetky tie naše otázky, ktoré sme chceli skúmať, ktoré sme zadávali deťom. To tam zobrazuje automaticky a vždy, takže nebudeme si to musieť nejak pracne kopírovať. A v podstate od riadku 2 a vyššie, 3, 4, 5 a tak ďalej, už sa zobrazujú odpovede jednotlivých žiakov. Vynikajúca vec, čo už Slavek spomínal, je časová známka, kde vlastne si môžeme pozrieť, kedy bola daná písomka tým daným žiakom vykonaná. Keď o pár momentov sa pozrieme na ten vyhodnocovací formulárik, ktorý máme k dispozícii, tu už vidíme, že danú písomku vypracovalo už viacero žiakov. Máme veľmi prehľadne v poriadkoch jednotlivých žiakov uvádzaných a aké výsledky odpovedali. A samozrejme, veľce zaujímavá možnosť je pre nás sledovať tie odpovede aj po stupcoch a uvidíme, či daná otázka robila deťom problém a máme sa ešte venovať. Po prípade, že už bola hlavička a môžeme prejsť do ďalšej fáze. Aby sme neboli prekvapení z tohto tabulkového procesoru, kde vlastne vidíme ten náš formulár, vieme veľmi jednoducho prejsť k tomu editovaciemu oknu pomocou tohto tlačítka formulár, kde môžeme upravovať, po prípade doplňať nejaké otázky, ktoré by sme ešte chceli v tomto formulári doplniť. Samozrejme, pokiaľ sme ako tak zdatní v Exceli alebo v tabulkovom procesore z nejakého iného prostredia a pomocou jednoduchých vzorčekov napríklad veľmi dobre slúži IF, tak vieme jednotlivé tieto okienka obudovať, takže písomka, ako som spomínal na začiatku, sa veľmi rýchlo obuduje, cez nejakú stupnicu vieme oznámkovať, samozrejme deti sa okamžite dozvedajú kopec zaujímavých informácií nielen o sebe, ale aj o spolužiakov. Na záver, ja by som chcel vyjadriť svoje presvedčenie, že daný nástroj bude využívať čo najviac učiteľov a určite si ho obľúbia ako ja. A čas ušetrený pri tomto automatickom vyhodnotení tejto spätnej väzby venujeme my učiteľia a radšej rodine, po prípade svojom ďalšiemu konfliktu. To by bolo odo mňa všetko, aby som slovo posunul ďalej svojej kolegyni Pauline, nech sa páči. Takže já zdravím Pavlína z Prahy. Doufám, že se nám podařilo vás nalákat do Google dokumentů natolik, že jste se rozhodli, že si je opravdu chcete vyzkoušet a mým úkolem je ukázat vám první dva kroky, jak na to. Takže první bojový úkol je samozřejmě přihlásit se nebo zaregistrovat se. Pokud už používáte nějakou službu od Google, tak se můžete pouze přihlásit pomocí okénka, kde vyplníte e-mail, doplníte heslo, které už máte k těm předchozím službám nebo k té předchozí službě. Klasicky je možné, že používáte Gmail, takže tady už můžete všechno využít a kliknete na přihlásit se. Pokud nic takového ještě nepoužíváte, nic se neděje. Opakuji to, co už tady několikrát zaznělo. Vše je zdarma a můžete si vyzkoušet, jak budete chtít. A tudíž kliknete na červené tlačítko Vytvořit účet a po zadání pár údajů získáte možnost vstoupit do dokumentů. Když vstoupíte do dokumentu, může se vám stát, že dokumenty Google budou nastavené v jiném jazyce, převážně většinou v angličtině, takže mým úkolem je ukázat vám, jak si všechno pěkně uvést do češtiny a kde najdete základní vytváření dokumentů, prezentací, tabulek a formulářů, tak jak o nich tady mluvili mí kolegové. Opět se
přepnu, takže pokud se přihlásíte, dostáváte se do úvodní stránky, kde máte uvítání a pokud máte jako já v angličtině uvítání, tak samozřejmě je nejlepší převést si všechno do češtiny. Kliknete na ozubené kolečko, nastavení, kde najdete, pokud je angličtina, tak tam máte settings. Takže kliknete na settings a v základním nastavení najdete velmi rychle hned od zhora češtinu. Pokud si chcete nastavit ještě další možnosti, samozřejmě jsou vám k dispozici, pak stačí kliknout na save, uložit a Google dokumenty na vás hovoří česky, což je velká výhoda a samozřejmě vám to pomáhá v orientaci, co všechno chcete použít. Mí kolegové hovořili o dokumentech, prezentacích, tabulkách a formulářích. Takže ty vytváříte pomocí tohoto tlačítka vytvořit a nebo můžete samozřejmě nějaké dokumenty, tabulky a prezentace i nahrávat. Pro tuto chvíli si myslím, že jsme vás chtěli nalákat do Google dokumentů a pokud jste došli až sem, tak si myslím, že můžete už se přihlásit a můžete si vyzkoušet všechno, co vám tyto Google dokumenty nabízí, protože my pro vás připravujeme a já už asi teďka předám slovo Lence, aby vám řekla, co všechno pro vás připravujeme. Tak pro dnešek to od Gekčeru bylo všechno, ale opravdu pro vás připravujeme další vysílání, kde se potom budeme už věnovat jednotlivým těm Google aplikacím samostatně, prezentacím, dokumentům, tabulkám. Těch vysílání bude pravděpodobně i více. Do té doby budeme moc rádi za vaše komentáře, názory, nápady a vězte, že my vás moc rádi naučíme všechno tohleto v dokumentech dělat a pomoci si s nimi ve škole a ve výuce. Sledujte nás prosím na www.gekcr.cz nebo na Google+, na Facebooku, na Twitteru, podle toho, kde nás najdete, jistě na nás trefíme. Těšíme se tedy na vás příště a pro dnešek děkujeme. A já děkuju Pavlovi, Petře, Slávkovi, Hance, Pavlíně, Milošovi, všem, kdo tu dnes s námi byli. Naschledanou.